teď vám ukážu kouzlo s živou sirkou, které dokáže jenom kouzelník, nikdo jiný. Zmagnetizujeme ze všech stran. Dobrý. A nyní dívejte se pouze na tu sirku. Viděli jste? Teď to zkuste. Vidíte, vždyť jsem vám říkal, že to dokáže pouze kouzelník. Nejde to. A toto je kouzlo se živou sirkou.